Dámy a pánové, jmenuji se Dwayne a dneska vás vítám u Punch Clubu. Call of Duty jsem pozastavil, takže to bude Punch Club místo toho. Počkám si na nové PC a bude to lepší. Lebo jako natáčení s tímhle není moc lepší, jako Call of Duty to zvládalo v pohodě, ale jako opakovat ty mise po 6. za sebou, jenom kvůli tomu, že mi to na tom nejde. Kvůli mýmu skillu, jo, tak je to úplně na hovno a nové PC to zlepší, bude lepší zvuk, bude všechno lepší. Bude víc FPSek a budu natáčet jako víc věcí, takže ulehčím to i svůj bojovi, když nebude mít čas. Já teď moc času nemám, učím se a snad všichni znáte učení. A ano, ještě chodím na základku. A abych se pustil do toho Punch Clubu, aby jsem zbytečně nekecal na začátek, dáme si tu Dwayne Kleine. A tady máte video. Menší, větší, menšo větší. A tak no. Punch Clubu vydává... Ne, nepovím to. Zkusím se ho vydávat denně, nebo aspoň jednou za dva dny. Call of Duty pozastavím, možná i to video smažu a budu to točit pak díl. Sweet Boy dotočí Unity a bude točit Wolfensteina. Všechny Wolfensteiny. A my teď budeme chtít dokončit B2 a pak bude Fou. Faces of fuck, kapa. A tak no. Já zbytečně kecem, když se máte koukat na tuto, ale to je jedno teď. A tak no. Tak se koukejte zatím, já budu teď ticho. Potichu, kapa. Za dnešek jsem se použil už tak po pátý kapa, ale to je jedno, kapa. Jo, tahle gamesa je o tom, že vášho tátu zabili, jakoby, a on byl, jako, boxoval. No a my teď budeme boxovat, budeme se zlepšovat, takhle, jak vidíte, jsou pointy, to je síla, bytost a tohle. A tak no, oni si měli něco k jídlu, ok, sníst limonáda, podíváme se do novin, nějaký job, nigga job, nic moc, ale dám se do toho, ne, nedáš, já vím, že nedáš, víš, jsem ti povedal, že se nedáš, chci dát šaty, boty, what, co, nikdy, ok, to si půjčím. To si taky půjčím, děkuju, jsi fakt moc hodnej. Dej mu pěstí další. Shit. Ještě mu dej. Dej mu, nesmíš se ho bát. Víte, bojí se, je to noob. Noob. Tak dělej. Já nemám celý den, vole. Možná jo, ale to je jedno. No nice. Odměny minus 12. Fuck, musím. Jo. Musím to zintenzivnit. Vlastně byla to fakt podívaná hnáta. To je speed, toto je nejlepší jako silná noha. A toto je jako pěst, no, ustánu. Co si dáme? Dáme si hnátu. Silné nohy. Ten nohy jsou, jo, nejsem, jo, tím to bude, no. Se, jdem za Mičkem, za Apuem v obchodě. Jo, takže sejdem se teď u Apua. Ahoj Apu, jak jde život? Jo. Fat cat. Je tam cat, ne? Byl tam cat, já doufám, že jo. Ale chci tu
za mikem. Můžu s tebe udělat čempla. Tyhle videa budou tak 15-20 minut, já nechci, aby to bylo moc dlouhý. A aby z toho bylo víc dílů. Kvůli tomu, že to je pak epické a budu vydávat možná dvě denně. Nejsem si jistý. Nebaví mě to uploadovat, teď mi malinko zlobí net. Já si budu dělat možná net od UPC. A tak no. On pana Sujbo je teďko maličko taky zlobil net. Chvilku. Že mu to padalo. Já mám jenom ping. Tak uvidíme no. Ne, nechci. OK. OK. Jop. Počkej. Jsem nechtěl udělat tohle z toho. A. Měli jsme si s ním dát bitku úplně nejvíc. Jdem sem. Tady si úplně koupíme jídlo. To dáme jídlo, ne koupíme. Teď jdem sem. Vymakáme nějaký cash. Budem boháčí, oh man. Uděláme si stovku. Myslím, že to dáme. A pak si nějak zlepšíme. Najíme se a zlepšíme se. Boj bude za dva dní, jak tak chápu. To aspoň doufám, že to tak chápu. Doufám. Já se ještě kouknu. Nevím, co to je. Nevím fakt, co to znamená. Ale, jdu k Apuovi. Koupíme si tu jídlo. Maso bů. Tohle, co si koupíme. Limonáda sladká, ale nevím. Jdem se vyspat, to bychom mohli dát na celý. Pak se najíme, pak budeme makat. Ne makat, do tělocvičny. To ono mi tam nevystačí to jídlo. Fuck. To se nemělo stát. Pojď, naje se. Ta vole, vyspí se. Počkej, ono je bitka dnes, jo? Tak to jdi do píči. Já jsem nic nedělal. Já jsem píčo. Víš co, já jdu bojovat, já ho zbiju. Pojď, no dělej, ne, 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 dělej, dělej, ještě jednu, ne. Tak, teď když to nedá, tak jsme v píči. Do píču! To je v pohodě, já vím, že je to v pohodě. No možná nevím, ale vím, yo, man. To je jedno, já vím, co teď udělám. Jsem poslední s 0 bodama, ale teď to úplně mám naplánovaný. Teď se úplně vyskilluju na 10. Teď budu mít 20, tady 10 a tady 1. Kapa. Kapa kýpů. Když jsou plné balonky, tak to dává nejvíc XPček. A když už jsou poloviční, tak to dává poloviční. No snad to dává smysl. To jsem pověděl teď. Jo, teď už jsou poloviční a dávají mi těch, no. Takže tak. Kdybychom tuto udělali ze začátku a pak šli na ten zápas, tak jako vím, že si ho dáme. Kvůli tomu, že to mě naštvalo. My jsme vedli celý zápas a jako nic z toho nebylo, jako jo. Takže úplně jsem nejvíc naštvaný, jo, man. Já jsem píč, jo.
Pojď. Já vím, že to dáš. Dělej, dělej, dělej. Teď dám chvilku si zaběhat, dáme to na dvojku, tuto bych zvýšil. Já bych byl s tou bytostí. Podle mě je to lepší ta bytost, no. Podle mě jako všechno nejlepší si expit, ale když... No... Jako... Já bych měl něco o něco vyšší tady to. Takže jdem sem na chvilku ještě. To si zvýšíme. Tuto je podle mě kvůli těm nohům, že nám to dává víc XPček. Jako když si to všimnete. No, tuto nám dávalo kvůli tomu, že už jsme měli běhat, no. Po schodech jsme neběhali. Pojď ještě si chvilku dej tohle s tou. Já vím, že to dáš. Pojď, pojď, pojď. Nice, pěkně, pěkně, pěkně si to tím dáváš. Pojď, pojď, pojď. To je můj kluk. Tuto, no, máme málo jídla, až tam bude desítka, jak jsme v piči. Já jsme v ajzlu. Ne? Devítka. Jsem to věděl. Jdem k Apuovi. Nakoupíme svačinku. Koukám, že by se můj kámoš. Jo. Pojídat čupici, díky. Aha. Tak jo. Jo, se zbytečně. Si ještě chviličku necháme něco. Ahoj. Ahoj, a působ, že mi... Jo, nechme se... Jo. Mhm. Ty jsi Casey. To je ženský jméno, ne? Casey. Nebo Casey. To je jedno. Podobný. Haló. Jo. Díky, děkuju. Ale já teď udělám jinou věc. No, já se na to nechci koukat. Jo. Konec. Já to znám. Já už jsem to čet. To je v pohodě. Sníme pizzu tady jednu. A vyspíme se malinko. Aby jsme byli úplně nejvíc nahypovaný. Hele, toto nám dá docela dost. Toto si zvýšíme. A pak se najíme celou pizzou. A pak půjdeme makat. Do dolů. Možná nám to dá nějak sem. Jsem to povídal. Ale počkej, on boj dneska není. Oh fuck. No tak jde makat, jo. Tím líp. Možná ne tím líp. Ale to je jedno. To je jedno. To je úplně jedno. Doufám, že nám to neveme tu ten celý point. Jak se fakt naštu. Jakože fakt moc. Jakože úplně moc jako man. Já jsem to věděl. Tuto doděláme. Nice. Stavíme se u Apua. U Apua. Jsou všechny moje peníze. Vypadám snad tak co. Dej mi zbytek. Ale na co to civíš? Chtěl jsem nějak a můžu se stavit později. Já asi nezbiju ty vole. 2-2-2, to je špatný. Aha, mezi očima. Já vím, že to moc lidí sledovat nebude, ale Unity je lepší, no. To ví každý, že Unity je lepší. Jsi vážně mocný bojovník. Když se na to koukám, jak bojuješ. Toto. Bojuj. Dnes bojovat. Ok, tak to jdu domů. Já jsem si chtěl nakoupit. Mňau, mňau. Ano, že chceš jíst.
Co to je? Taky mám hlad. Zajímavé. A what the fuck, co to je? To jsou nějaký cheaty. To když jsi tady nebyl. What? Ne vůbec to ne. What? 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 Jakože what? What the fuck? Nevím co to je, nechápu. Jsem buď divnej, nebo oni jsou divný. Ale... už nemůžem. Tak jdem bojovat. To zvítězíme teď kvůli tomu, že já jsem vyexpenej. A tuto cápka jsme minule nezbyli. Kvůli tomu, že jsem píča, hloupá. A teď ho zbijem. Doufám, že do 5 kol, jinak fakt na to nemám náladu. A bude to, vole, dvouhodinový díl o tom, jak bojuji s jedním cápkem. Takže jo, a vypadá pěkně hnusně. A ty jeho ponožky se mi nelíbí. Hlavně ty ponožky. To jsem já, stonej. A jakože máš stonat? To je smutný. Vidíte? Dám ho, já ho dám. Ale to je epický, ne? Jakoby to něco mělo znamenat. Kappa keepu. Dun, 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 dun. Co to je stonej? Já si zjistím na Wikipedii, co to je stonej. A když tak si koupím antibiotika na stonání. Kappa. Emelu hlouposti. No a co? Tak se na mě nekoukejte. Teď to vypněte. Ča, když se vám nelíbím. Dejte dislik. Kvůli tomu, že mám blbej hlas, jo? A kšá. No a co? Já jsem píča hloupa. A... koukněte na svůj bojové unity. Za chvilku bude mít dotočen. Docela mě baví, ale jeho to nebaví. On už to točil. Kdysi. A ono na svůj vlastní kanál. A podle mě ho to jako nebaví to jít znova. Ale asi až budu mít lepší komp, tak to bude lepší, kvůli tomu, že můžeme vlastně kalit kop, všechny kop gamesy, budu to točit možná i já to unity. A budem to, pokud to bude mít Mko, tak buď to bude točit s ním, sám se Sudbojem, a nebo ještě se mnou. A teď vám se koukněte na Mku v kanál, točíme tam se Sudbojem a s Mkem, tam točíme gamesy. A za chvilku tu budeme mít s Mkem to fou faces. Tak se máte na co těšit. Je to docela v pohodě gamesa, ale znáte Sudboje, že jo? Sudboje a Mka. Ta Mka neznáte ještě, možná. Jo, znáte vlastně. No, víte, vy jednou nejste na TSku a hned musí točit bez vás. Takže nějaký díly budou bez mě, což se na to těšíte, já vím, že jo. A nemusíte mi to povídat. Já vím, že vy to víte. What the fuck, Vayne? What the fuck? Na tu se nám. A du si koupit něco k jílu. Tady si koupím masíčko. Bo. A pizzu. Uhu. Ještě si koupím jedno maso. Kvůli tomu, že stojí jenom 20, tak se mi úplně nejvíc vyplatí. Teď jdeme sem. Dáme si dvě pici. Tak to. Teď si lehni a úplně nejvíc si to dáš na stovku. Tady to. Liga začne za den, anebo za dva. No, vstávej už! Dělej! No ty vole, ty úplně zabukovaný tuto, to nesnáším. Zbytečně jsme leželi díl. Ještě jedno, si dáme. No, ještě jedno, nesmíš se toho bát. Dělej, to dáme. A teď jdem. Za desítku to koupíme. Jdem cvičit balónek. Kdyby do toho kopal, tak to vypadá víc epičkejší. Epičtěji. Abych se koukal na tu televizi, jenom tam bušil, co? Bum, bum, bum. Kappa keepu.
Ten let's play bude úplně na hovno.